svůj, svůj, můj, můj, dům, dům, vůbec, vůbec, způsob, způsob, zůstat, zůstat, různý, různý, kvůli, kvůli, důležitý, důležitý, důvod, důvod, úřad, úřad, úplně, úplně, Bůh, Bůh, tvůj, tvůj, stůl, stůl, růst, růst, půl, půl, působit, působit, vůz, vůz, úroveň, úroveň, domů, domů, úspěch, úspěch, původní, původní, úkol, úkol, kůň, kůň, zůstávat, zůstávat, území, území, průběh, průběh, úspěšný, úspěšný, dolů, dolů, útok, útok, údaj, údaj, způsobit, způsobit, důsledek, důsledek, vůči, vůči, úsměv, úsměv, půda, půda, ústa, ústa, úprava, úprava, kůže, kůže, růžový, růžový, únor, únor, úterý, úterý,